in nowadays internet, the people in Aleppo, when they were posting their videos, they see how many millions people watch it. Yeah. And this is the worst. I was trying to think, I don't know, about Sarajevo or about Rwanda, yes, that people thought others don't know about it. That's why they don't do anything. And this year, Syrians, they know we know. Yeah. And I don't want to live in such a world where I know that people know that it's so terrible and they have their New Year's Eve party, you know? Yeah. And I thought it can't be like this. And then I noticed that many of my friends in Europe in different cities, they feel the same. We all went on the streets on demonstrations or sent petitions or do things, but like we feel we have more energy to do more. And then I just wrote on my personal Facebook, like, what if we would all go there? And after 24 hours, I had 100 people team, and we started to do it. And I think if these people, including my husband and my mom, wouldn't say, okay, let's do it. And then in the next 2 days, I was getting a lot of feedback from Syria, from people, when they heard about it. Yeah. And then it was like decided. There was no way to go back with this idea. And now here we go. I think it's very good moments and very good opportunity for us to do this and grow as people and grow together as a society. I like to walk, but I find it like very important movement of solidarity, and I hope it can bring some solutions. I'm beginning to Berlin 26 December, and why? Because I want peace. Já jsem se k tomu připojil, protože se mi líbila ta myšlenka. Je to skvělý nápad, jak upozornit na tu situaci v Syrii, která je součástí celkové světové politické situace, která je velmi špatná a lidé se cítí bezmocní a aby se prostě přestali cítit bezmocní, tak by se měli zúčastnit takových akcí a proto i já se na tom podílím. Dorazila jsem dneska, dorazila jsem se svojí polskou kamarádkou, plánovali jsme to dlouho a jsem tady kvůli tomu, že věřím tomu, že by to něco mohlo změnit. Že by to mohlo změnit postoj lidí, že by to mohlo upozornit na ten problém, který vlastně je. Já si myslím, že chůze je nejlepší technologie. Jak řekl to, jak udělat jako změnu v životě, protože tím nějakým způsobem celou svojí bytostí vlastně to vyjadřuješ, o co ti jde, že jo, vlastně. Já v tom vidím velký význam, jako teda pro mě to, já jsem to slyšel, že se vydávají lidi z Berlína, že takováhle akce vznikla, tak mě zaplesalo, jsem byl opravdu rád, že takhle se lidi jako vykročili, protože to opevňování se v tom hradě, za těma hradnicema, jak tady u nás se to teďka děje, tak to je totální zkáza, jo? Že se lidi tady opevnějí a že jako se vymezejí vůči jiným lidem a že to je pro mě stará story, která už vlastně neplatí a která nemá žádnou budoucnost, jenom si vytvoříme problémy, když se budeme strašit vlastně, nebo když budeme odmítat lidi, nebo když budeme odmítat jim pomoct. Takže toto je pro mě jako to vykročení do toho, jak bychom to měli dělat, jak najít opravdu nějaký smysl v našem životě, ten nový příběh, to můžeme nazvat, jo. Tohle je genocida, to, co se děje v Sýrii, že jo, jako prostě to, co dělal Hitler, tak to je prostě v podstatě podobný, ne? Já si myslím, že to je úplně jako neuvěřitelné, co se tam děje, a už aby tam byl mír, no. Já si myslím, že má smysl, lidi musí vyjádřit svůj názor, že s takovou špinavou válkou nemůžou souhlasit. Válka v Sýrii může se šířit v tom regionu a může ten konflikt přerůstat opravdu i v mezinárodní konflikt. Proto lidi musí bojovat, a dokud není pozdě proti válce. Tak jdeme kvůli tomu, že chceme mír na světě a lásku přežít, prostě jenom toto. Je to takové banální asi, ale je to taková potřeba srdce. Aspoň můžeme dát vědět Syřanům, že na ně svět nezapomněl. Peace for Syria! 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 A
I must say that I'm really happy. I'm really happy. It just came to me, this happiness, because it's some kind of milestone for us that we really made it from Berlin to here. And Charles Bridge is also for me, like, I had some trips here and it's very symbolic. And we made it. I'm happy. Je velmi důležité, aby jsme nebyli lhostejní k osudu jiných a aby jsme nezapomněli na hrůzy, které teďka procházejí miliony Syřanů, ale i Ukrajinců, a aby si lidi uvědomili, čím to je. Je to naší nečinností, naší lhostejností. Já jsem maximálně šťastný. Zažili jsme hodně radostných chvílí, když lidi na nás mávali, uvědomovali si vlastně proč jdeme. Proč jdeme kvůli Alepu a kvůli hrozným věcem, které se tam dějou v Alepu. A umírají tam lidi už posledních asi 5-6 let, zemřelo jich tam 210 000 civilistů a je to neskutečná tragédie, co se tam teď v současné době děje. A my pochodujeme pro Aleppo, aby to lidi věděli. It's not about the number. It's about this right now. Right here, right now. Imagine all the people living for today. Everybody! Strašně krásný, hrozně hezká atmosféra je tady teďka se zpíváním, ještě Beatlesák, nádhera. Užívám si to. Že dneska se začíná u Národního muzea a jde se dneska až do Říčan. To je nějakých 23 kilometrů, což je asi v dosavadní historii pochodu nejdelší úsek. This place where we start the march to Brno is symbolical because, as many of you know, here Jan Palach, the Czech student, sacrificed himself for the sake of awakening feelings and compassion for freedom of Czech people. Guys, can we please make a circle? I would like to say hello to all the new people who are with us. Can you please make one step to the front? Hello! Hello, hello. The police is asking us to be very careful today and possibly walk on the pavements. I'm still not very happy with this idea, but we're gonna be nice. A já jdu dneska jenom jeden den a už jsem se připojil po druhý. Šel jsem jeden den kolem Ústí jako první český neorganizovaný účastník a teďka ještě jsem se připojil na jeden den v Praze. A proč? Tak sleduju dlouhodobě situaci v Sýrii, tak jsem měl pocit takové bezmocnosti, takže jsem si řekl, že se zapojím aspoň symbolicky do toho průvodu. Tak já jdu dneska do Říčan, protože dneska budu kráčet s pochodem a zítra taky. A já jdu proto, že jsem asi rok sledovala, co se děje v Sýrii, videa, jak vytahují děti z trosek a krev a utrpení a násilí a takovou jako bezmoc z toho byla, že se jako nějak nic neděje, nikdo nic nedělá, nějak to jako nejde celý. A tak když potom jsem zjistila, že v Berlíně se spojili lidi a vyrazili do Alepa, aby upozornili na to, co se tam děje a aby prostě něco se začalo dít, cokoliv, prostě, aby se lidi začali povídat o tom, jako
co je možné udělat, jestli je možné něco udělat. Tak jsem si říkala, že to je přesně ono, co bych chtěla taky dělat. Jdou až do Alepa, co si o tom myslíte? No, tak ať tam jdou. Jo? No jo. A co vy, jak to vidíte? Já to nevidím nijak. Nevidíte to nijak. Děkuju. Já to vidím, takže jsou tu hovada. A proč? Proč? Protože z Alepa to jde sem a ne tam. Jo, takže to nemá žádný smysl. Ne. No a proč je válka v Sýrii? Protože skupina lidí vlastně chce, aby Proč? aby vlastně jejich náboženství bylo na všechny ostatní. A myslíte, že bychom je tady měli, měli přijmout, když Tak jako podle mě, no možná jo, možná ne, protože část z nich můžou být třeba i ty teroristi, možná. Tak No a viděli jako... jste někdy nějakého muslima? Ne. No. Ne? Ne. Ne? Ne. Vlastně mě to celý přesvědčilo, že má smysl vyjádřit tu solidaritu, i když člověk neví, co by s tím měl dělat a jak by se to mělo vyřešit. A vlastně hodně jsem u toho musela myslet na Václava Havla, že jsem teď četla nějaký jeho dopisy a on tam vysvětloval, jak pro ně bylo důležité, že se někdo scházel na západě nebo posílal petice nebo organizoval nějaké demonstrace. A i když to bylo často pro ně úplně těm samotným aktérům to mohlo připadat jako bezmocný gesto, tak že vlastně jim tady v Československu to dodávalo naději a sílu, tak to beru takhle. Že když můžu aspoň na den se přidat, tak chci vyjádřit svoji solidaritu s těma lidma. A vlastně asi i se všema dalšíma, protože to není, Alepo není rozhodně jediný případ lidí, co takhle strašně trpějí. And there is petrol station. Yeah, petrol station And there is a stop. That's where the tea stop is. Okay. What are we doing here? So we can go. Okay, perfect. Tak jak se pochoduje? Dobře. Jo, odkud už jste prošel? Z Václaváku. Až z Václaváku jdete. Takže jdeme tudy. Takhle. Hot water. Hot water. For tea and coffee. For tea and coffee. No more. No more. In Czech Republic is very wonderful because I eat a lot of food. Time for break. Second. Já jsem se dozvěděla v podstatě od kamaráda, od Antoana, který se účastní celou cestu z Berlína. A takže od něj jsem se to dozvěděla, pak jsem to začala sledovat víceméně v Facebooku. So cool to have this machine. But then I don't know what to say sometimes. I think we have to go. Honestly, I'm tired and I also would like to sit, but let's go. Je to prima, ale hezký počasí a spousta zajímavých lidí, s kterými se takhle už si jako seznámil, že už si povídáme. To je prima. Si to rozvíjí. And the